Ten systém tratě je tady absolutně katastrofální, ale nemám chuť ho předělávat. Takže to necháme takhle. Katastrofálně. A tyhle dvě lodi pošleme teda asi na prodej. Bude to k něčemu platné, když se ozvu? Já nevím, hele. Já ti nevím. Budeme kupovat nějaký podíly někde, ale my jsme v mínusu. Aha, tak dobře, tak nebudeme. What the fuck? Proč jsme v mínusu? Tyhle lidičkové tady mají dostatek, nedostatek. Okay. Máme místo ještě do Mayence něco, nějakou loď? Do Mayence, May, tady máme. V netcappingu mi nalož konzervy. Pár jenom. Jednu nebo dvě. Dvě konzervy mi nalož. Ty krásu, tam jich je. Ne 20, dvě. Říkám dvě, tak nedávej 20. Tak. Došel ten room, tak možná proto si v mínusu. Vidíš to, ten room. Nevím, mi přijde, že tady je strašně moc věcí, že to je, nebo aspoň pro mě, mám prostě problém to sledovat všechno. Mám problém všechny ty věci sledovat, 50 vozíme, to vozíme maximum, sakra, to znamená, že... Počkej, San Juan vozí 50 a Elektra vozí 50, to mi chceš říct, že vozíme 100 rumů a nestačí to, nebo tady to nestačí, my asi nebudeme vozit 100 rumů, protože tady určitě 100 rumů nebude, kde máme nějakou loď, tady máme nějakou loď, 20 rumů. To je San Juan. Máme někde tu Elektru. To je ono, 50 rumů. OK, takže to je 70 rumů. Na jedno otočení, cca. A máme tady přesně... 0 rumů. OK. Tak ještě asi zvedneme produkci rumů. Kolik máme cukrový třtiny? Více než dost. A co dělá rum? Tohle? Ne, to dělá ponča. Tohle? Jo, přesně tohle. OK. Asi jsem. Zelenou máš radši? Komu smrdí rum, tomu smrdí práce. Jeden mám zastavený. Jo, vidíš to, já mám jeden zastavený. Proč mám jeden zastavený? Sakra. Protože jsem možná měl moc velkou produkci rumu. A jo, aniže my tohle nemůžeme upgradeovat, že jo. Ale můžeme zvednout to Depo. Kam to dáme? Kam to prdneme? Tady to prdneme. To prdneme sem a pak na to můžeme navázat ty děla případně. Takhle uděláme jedno. Takhle uděláme druhý. Tím pádem se nám zvednou kapacity. Budeme moci zasobít. Hele, kafe máme, super, takže uděláme kafe ještě. Kafčo. Kafe uděláme. Tak, na to potřebujeme... 150 jich potřebujeme, do prkínka. Můžeme udělat tady. Zatím. Takhle a my stále nemáme maso, že? Máme málo masa. Produkce nestačí. Produkci navýšíme. Tohle by bylo efektivnější, tohle bude hezčí, takže to uděláme takhle.
A nový sklad, tady je sklad. To bude vozit sem, než sem, takže to je v pořádku. To jsou upgradeovaný sklady. Jo, tyhle si jsou upgradeovaný. Tak tady asi v pohodě. Takže tohle, ryby nám vlastně, počkej, ryby nám došly na tom původním ostrově, že jo, taky. Jsem nevyřešil, nedořešil, jo, 9 ryb do prkínka, tady jich je kolik? 43 a my je prodáváme. A tady jich je kolik? 39 a to je tak akorát asi. Šlo by to postavit tady? Šlo, kdybych to zboural, co, tyhle cesty. Ježíš Maria. A kde seš? Tady seš. Noviny. A to je krásný. Publish. Idiot is back. OK. Já ti dám šířit dobro. To víš, jo, kde máme ty lodě? No, tady, na cest, ne, co? Co to je za lodě? He? He? To není moje. Už tady mám dvě fregaty. Sem pojďte. To za prvý. Za druhý, kde mám ty dvě bitevní lodě. Tady jsou dvě bitevní lodě. A to jsou ty, které jsem chtěl prodat, anebo ty, který měli jet na ten. Quest. Ztratili se dvě bitevní lodě. Mhm. Ne, tyhle jsem vyrobil. Ty počkej. What? Tady jsou dvě. A tady jsou dvě. A tyhle půjdeme dát sem, hlec. Ať je chaos! Yes! To už je pomalu na diář, to už je pomalu na asistenta, hele, nějakýho asi. To je hrozný masakr, já nevím, to je jako... Až se mi to zdá jako lehce binovaný, překomplikovaný. To jsme teda zničili. Tak zpátky sem. Evidentně se spawnujou náhodně, protože minule se spawnla strašně blízko. Poprvé se spawnla daleko, takže to bylo v pohodě, pak strašně blízko, jak jsem myslel, že se to bude furt jako přibližovat ty spawny a bude to čím dál tím těžší a těžší, aby se zase jako dostala někde a teď se zase spawnla úplně někde v háji. Ta pirátka objevila, takže... ty ryby, co? Jsem furt nedořešil. Dáme tady... Tady máme volnou obchodní cestu, takže to uděláme tady. Tady jsem udělal spoustu... What? Spoustu cihel tu máme. A competitor's island is under siege. Taková menší dálnice tady, proč ne? No. OK. A zkuste se natočit. Přišlo, že tak půlka tý salvy šla úplně mimo, ale nakonec to teda zaregistrovalo zásahy.
Ale dostáváme influence. Za co dostáváme to influence? To je furt taková záhada, to influence pro mě. Ježišmarja, ještě salva. Ještě jedna salva a jedem. Oh. Tři zlata a jednu bednu. A to tady bude v tomhle? Radši to vezmu jednou lodí, protože ono mi přijde, že občas jsou... To bude asi ono, čtyři věci jsou tady. Počkej, tak to vezmeme radši tou lodí, která není úplně v háji. Jo, měj se hezky, Ondro, čau, čau. Jo, to je bedna. Bude tady i zlato. Hezké. Tak, ty to odveste sem, což bude úžasný. Takže rybiček tu máme hodně. Lidi se teprve rybičky. Dudáme. Zde. V Dudami mi nalož... No, to je poměrně krátká trasa. Zkusme naložit 15, asi uvidíme. Jo, 16, proč ne? Jop. Dík. A kolik máme rumu? Patnáct. Já ho prodávám. My jsme ho měli tolik, že já ho prodával. OK. Chybí tady něco lidem? Je škoda teda, že nemůžete upgradeovat ten trh, aby byl víc... Aby se víc hodil k těm novým, k té nový architektuře. Hodinky nemáme. A kafe. Kafe začínáme. A hodinky teda. Hodinky, vidíte to? Hodinky jsem chtěl. Co potřebujeme na hodinky? Jo, všechny tyhle z ty šílenosti. OK. Zlato. Takže zlato ještě budeme muset započít produkci. 150. Dobrá, ale hodinky, hodináře. Počkej, hodináře máme, ne? Nemáme hodináře už. Já myslím, že máme, ne? Nemáme. Co je tohle? Jo, okuláry, tak to jo. Ahoj Tomáši, čau. Vítej. Hlejte se, já to možná udělám tady. Ty hodinky, protože tady bude elektřina spíš, tady je kratší cesta. Ty se courají ty lodičky. Máme někde, tady jsem furt nic nedělal s tímhle ostrovem, asi se mi ani nechce s ním nic dělat. Máme někde nějakou fregaty, jsem našel dvě, že někde. Kde jsou, tady jsou, proč jsou tady, to by tady. Kam vyjedete? Jo, vyjedete odevzdat to zboží. Jak se jmenujete? Fregata Industrious a San Juan. OK, tak vás asi můžu poslat v obě. Pošleme nějakou expedici, co? Nějakou pirátskou expedici. To bych chtěl válečnou loď možná. Zkusíme pirátskou expedici. Lov pirátů. Assign ship. Jo, to bude chtít válečnou loď, OK, tak nic. A tak jak se jmenuje ta naše? Tady třeba tahle ta jedna. Darkness, to se hodí na piráty. Assign ship, darkness. Dá se to nějak odfiltrovat? The old world, tady darkness. Jo, tak ti dáme nějaký, jo, 50, OK. Tak, to asi takhle. To ne. Jo, force. To vezmem. A diplomaci asi nemáme. Co na to potřebuje nějakého toho človíčka? 40 morálka, to je strašně málo, ty bláho. Já to potřebujeme toho človíčka, hele. Tak
tak jinak. Pojď sem a vylož mi tohodle. Myslím, že ta je na diplomaci, nebo minimálně dá 100% morálku té expedici. To by mohlo fungovat. Jsme zase v mínusu. To je zase ten rum. Jep, rum, ale vynahrazujeme to hodinkama, tak se aspoň můžou koukat na hodinky, kdy přijde rum. Bude to? Ne, jenom 52, jo. Tý krása, okej. Okay. Tyhle věci jsou k ničemu, jestli jsem to pochopil dobře. Jo, to je taky k ničemu. To je taky k ničemu, schválně vyzkoušíme. Hele, tyhle bomby přidali hodně. Co kdybychom přibalili ty medvědy? Hele, medvěd to... nebo ty? Ne, to nic. Tak je to jasný, přibalíme medvěda na expedici, tak. Vyrážíme na expedici, to je jedna loď, druhá loď pojede na rescue mission. To bychom mohli poslat tu fregatu na rescue mission. Dá se tady odsaď udělat? Nedá. Takže jak se to jmenuje? Industrious Rescue Mission Assign Industrious zde. Vem si... Wait, what? Jo, aha, my máme furt, protože... ono to nezmizí, když už to máte přiřazený, tak to je zrada. Tak to já si nepamatuju, ale co jsme měli a co jsme neměli. Russians. Obé stačí asi takhle. Tak dáme tu meduzu. Proč ne? Tak. Dobrá, no a my teda budeme muset udělat něco s tím rumem, protože rumu je málo a ty obchodní cesty, ty, dá se to přetáhnout? Nedá se to ani srovnat nějak. Budu se přiřadit, to se mi mohou spojit, co? To, já mám tady rozdělený, oni by se mohli spojit do jedné, protože... Ne, tady jde... Jo, jede z jednoho. Boots do not, ok. Nazdar Infere, vítej. Ježíš, mi zase kupuje ostrovy. Máme klipry? Nemáme klipry. Pojďme vyrobit tady klipry nějaký. Já tam nemám přístav, myslím, že ani na tom... Jeden klipr, druhý klipr, mi koupila podíl. Máme milion peněz. 12 000 lidí, to je krásný. Akorát jsme bez peněz, protože nemáme teda rumík. Ta produkce je tady nízká určitě. Tady máme spousta těch lidí, to bych měl dovést. Co oni dělají? Instead of beef, the building produces fish oil. Expedition bonus medicine. Medicínu. Za 30 000 ho můžeme prodat, za 31 000 ho můžeme prodat. Naval power. Jo, to je pro vyže. A tyhle ty děláš co? Hunting. Workforce needed. To je dobrý. A to je Pearl Farm, tak to tady necháme. A to je hnojivo a to nám přidává 50% produktivity a počet modulů. Moduly. Jak jsme na tom s farmou, teda na jídlo?
teda na maso, stále málo. Já myslím, že to je tak akorát, že teďka máme docela produkci, ne? Nebo není? Látky neděláme vůbec. Ale látek máme dost. Kafe začínáme dělat nějaký. Kolik máme těch... kolik potřebujeme? 150, že jo? To nemůžeme dát sám. Můžeme dát takhle. Dáme to takhle, to stíhá případně. A tady máte všechno? Buřinky nemáte, vidíte to, buřinky jim potřebujeme udělat. A rumu, rum jsem se nepodíval, kolik tady produkují, 48. Cukrová třtina je tady, 82 klesá. Dobrá. 51 rumu. Cukrová třtina a dřevo ještě, že jo, potřebujeme. To klesá hodně. To klesá výrazně hodně, tak jo. Takže takhle. Minus 2600, au. To nás hodně bolí ten room, ty lidi jsou fakt naštvaný. Banány. No nic moc, banány. Olej v pohodě, banány nic moc. Kaučuk je tady mega. Pojďme zvednout ten prodej, ať se nám tady udělá víc do zásoby. Cukrová třtina jede v 50. Ok, tak to je blbý. Chtějí tady ty lidi něco, co já budu muset dovážet? Nevím, každopádně tohle pošleme zpátky, ty dvě fregaty. Ty dva klipry teda pošleme do... Jasně. Ten tanker se prostě z nějakého důvodu nedá prodat, takže... Co já vím, pojď sem. Tyhle dvě váleční lodě... Jasně. Máme 1,07 mega. Tady jsme... Sem? Proč tam nedojeli? Přijde, že si vždycky zastaví ty lodě. I když by... se zastavovat neměli. Takže klipry jedou. Klipry pak na... Jeden klipr tam zatím necháme, jeden přiřadíme k té jedné obchodní trase, zvedneme room. Co tady dovážíme? Kaučuk ještě, že jo? K čemu tady potřebujeme ten kaučuk? A ty kola? To je jedno. Kola, kde je kolo? Tady kolo, to máme dost, brýlí máme dost, hodinky máme nějaký v zásobě, ok. Zlato nedovážíme mimochodem, že jo? Já mám takovej neblahej pocit, tady žádný netěžíme, že? To znamená zlato, to je zlatý důl jenom, my ho budeme muset zpracovávat. Pak. Kolik to chce lidí? 100? My nemáme lidi. No tohle máme. My nemáme ani tyhle lidi. Ok, tak nic. Pojďme dát semhle.
pojďme upgradenout jeden zatím. What? Jaj. A teď je to jedno asi. To může být takhle klidně. Jo, takže takhle. To by bylo. A jak přijde ten nový Clipper, tak zadáme asi kafe, když jste tak v malý produkci, že to je docela blbý, takže... bude muset zvednout produkci. Kolik tady máme vůbec té kávy? Ne, dovážíme všechno, co se dá. Dobrá, tady máme jenom dvě plantáže, takže to budeme muset navýšit. Bum, bum, bum. Au. OK. Ups. To nemůžu upgradeovat. Protože tu máme cihly. OK. Já jsem chtěl odsaď odvíst tyhle ty věci. Protože tady určitě nebudeme potřebovat. Se mi asi nechce dovážet. Jdi tam. Ne. Jo. Holka. Jako fakt ne. Jo, vy nemáte cestu. Aha, okej. Okay. Nic neřeknete. Jsou z toho nešťastní chudáci. Že nemají cestu. To kafe tam bude docela blbý tady. Tady je takový pitomý ostrůvek. To bude omezená výroba, no hold. Yes. Dick. Hele, už jsme v plusu. Už nám dorazil rum. Máme rum. A to víš, že máme rum. To je krásný. Teď se poperou ty lidičky. Teď si všichni poperou. Všichni budou spěchat na trh. Jo, to není trh. Tady je trh. Jo, rum. Rum je, tak rychle berte, dokud je. Berte, dokud je rum. Kde všude jinde máme to. Všude máme tady všechno. Tady máme taky všude všechno. Takže to je krása, krása, krása. Tady, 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 jo. Tuhle tu loď pošleme semhle, teď jsou tady ve dvou. Aha, ono to ne. Oh. OK, tady se bojovalo. Beryl! Oh. A ty pojedeš asi domů. Zaparkuj to tady. Co ty? Ty nic. Co s tebou? Máme spoustu věcí. Bychom mohli vyřadit aspoň čink. Hele, máme něco ještě uzamknutýho. No, já na tohle prdím. Máme něco uzamknutýho. Máme žárovky uzamknutý, potřebujeme inženýry a to je všechno. OK, tak pojďme odemknout inženýry. Dělníků máme spousta, takže pojďme je tady upgradeovat na artisany. Tady taky. A pojďme upgradeovat tyhle artisany na inženýry. Tak, to by mělo stačit, víc než dost teda asi. Mhm, kde, kam, co, jak, proč? Jo, to jsou ty dva klipry, okej.
Grey Goblin. A Pepper Pot. Teď otázka, jak se to udělá, že když je připojím k té existující trase, jestli on tam bude čekat, dokud nepřijede ta loď, aby mohl obchodovat, anebo si pojede sám, a on bude čekat určitě, anebo jestli pojede a vyhledá tu loď. Nevím, každopádně to tady přiřadíme asi sem, hlec. Tady můžeme teda ještě loadnout to káfy. Pojďme loadnout to káfy. Dáme všechno, ať se toto. A jakže se to jmenovalo? Goblin, či co? Grey Goblin. Learned a great deal about trade from you. Okay. Wow. Dobře. A nalož mi zlato. Jo. Mi nenaloží, protože jsem idiot. Tak to zatím akceptní, protože jsem idiot. Pardon. Tak jo. A Pepper Pot tady zatím zůstane. Jo, požár byl uhašen. Máme tady vůbec... My tady nemáme ty... Já tady nemám hasiče vůbec. Oh, wow. Wow. Dobrá. Cukrový třtiny je tady více než dost a těch ponč je tady snad ještě víc než víc. Já myslím, že tam... přežijou. Bych to mohl zrušit úplně, jenže pak na to zapomenu zase a... nebudou tam vůbec mít žádný ponča. Cože to tady máme? Zlato. Můžeme těžit i tady zlato? Můžeme, ale... Už vím, co jsem chtěl udělat. Jep. Stovku. On our way. Počítač to zatím nějak nepoužívá, ten ostrov, to je zvláštní. Jo, ne, to je ceasefire, to je nic. Okay. To jde sem. Dobrá, takže tohle nám odemklo ty žárovky, myslím, že. Na žárovky potřebujeme, wow, filament factory. Božínku. Co je tohle? Jo, to jsou další nějaký okrasné věci. A ještě máme banku. 3000 inženýrů na to potřebujeme. To si můžeme dovolit, no, ale na to potřebujeme samozřejmě elektřinu, což bude problém asi, protože tady stále elektřina není, že? Tady je to velice nedostatkové, jak je to daleko.
tady bude elektřina takovým jistějším. Takovou větší sázkou na jistotu zdy. Jo, to se tam samozřejmě co? Samozřejmě nevleze. Ale to nevadí, oni budou jezdit sem. Takže takhle. Ne, blbou ne. Zastavte to. Tohle potřebuju, sakra. Prvé. Improved by electricity. Jo, to je improved jenom, ono to nepotřebuje elektřinu. A jak je to tam napsané, když to potřebuje elektřinu? Potřebuje něco elektřinu vyloženě? Elektrárna potřebuje, ne, to requires electricity, okay. Dobrá, potřebujeme tohle. To dáme sem asi. Jo, to je hezký. To je hezký a uhlí. To já myslím, že bude velký problém. Teďka, co? Uhlí? Dochází? Kde je uhlí? Uhlí dochází. Jo. Jo, ale tady máme nemocnici, tak to je v pohodě. Takže uhlí. Tady máme uhlí, tady máme dva doly. Coal mine. Musíš postavit více uhelných dolů. Jo, to zdá se být asi chytrý nápad. Jaký vlci tady. Jo, a mimochodem ten chmel, takže když jsem na tomhle ostrově, mě to tak napadá. Chmel je úplně v klidu, ty kráso. Hele, maso je taky v klidu, co kdybychom vozili maso do toho starého světa a... To bude zase trvat, než ho tam dovezeme. Ale já ho tam zase tolik jako nepotřebuju tak nutně, protože to je jenom na ty tortily a těch máme habakuk. 1,02, nemáš nějak moc peněz? Nemám, měl jsem 1,07. No, protože ona si koupila můj podíl. Takže už nemám mega. Attention! K čemu je tohle, když to stejně nevykládá? Ono se tu... OK, teď už to vyložil. Nebo spíš naložil. Proč nevykládá to obilí? Je plno? Jo, on je plno. OK. Tady můžeme dva doly uhelní. Tak tady uděláme uhlí asi. No, uhlí je za jak, to je za 30 vteřin nebo 15 vteřin, myslím, že. 15 vteřin, to bude docela rychlovka, hele, ale potřebujeme ho celkem dost, zvlášť teďka s tou novou produkcí. Kde ještě uhelný důl? To jsme zkoušeli... Jo, aha. Já už tady mám uhlí. Já už dovážím uhlí? No já už dovážím uhlí. Tak to jo. Hele, asi dovážíte úplně všechno. Tak jo. Takže to mi nějak... To bude jeden důl. To mi nějak extra nepomůže, takže tady potřebujeme další doly.